Takže ahoj lidi, já vás vítám u tohoto videjka. A tohle bude videjko, jak získat prostě jídlo zadarmo. Takže si máte někoho kamaráda nebo někoho, koho seženete na serveru do group a jděte do Morlandu a dejte mu normální závod a řekněte mu, ať to dojede, takže já jí to řeknu. Ty dojedeš ten racemok. No, omlouvám se, že se mi to střihlo, ale prostě si vezmete kamaráda do group, počkáte, dáte mu race Morlandu, řekněte mu, ať to dojede, on se mu to tady odečte, dáte OK, zajdete do tohoto obchodu, počkáte si, až ten dotyčný to dojede, a vlastně tohle můžete dát pryč, že si posunete, kde chcete. Tak. Můžete si takhle prolít hezký chaty. Nebo se prostě něco. Tak, a dáte OK. A jak vidíte, prostě, že sednete z koně, máte to furt tady. A jednoduše dáte koněvu. Prostě to koněkovi. A vidíte, nic vám to prostě neubírá. Prostě je bug. Takže já řeknu, ať se rozloučí do videjka. Takže když tak kanál je Sofie a Luci. Jenom kde je, tady je, najde se mnou. Já se omlouvám, že jo, a omlouvám se tí, že je trošku to. Takže já jí řeknu, že jí děkuju. Děkuju a rozlouč se. Takže já vám omlouvám, že to furt stříhám, ale to fakt mi to nějak blbne, takže zatím čau, doufám, že jste ten postup všechny viděl. Tak, bye.